No, Bruno. Vamos, Bruno. Udržte levý překlopní mezi váma, jo? Hlavně si nemusíte. Pomalu, stabilizuj. Dání tu nohu sobě, máš ho? Směrujte ho znovu přes sebe. Pojď. Tome, dostaň pravý překlopku. Dávate na leđa, ajmo. Pojď ho vyfrejmovat. Ať tam když tak to stejné točení, jako jsme chtěli dělat předtím. Pohlídej si to Milberg, nepouští na to. Kola do kůže, pojď. Pazi Luka, pazi Luk. To je ono. Nepouští ho nahoru, krok za krokem a belly down, přijďte dolů. Luka Boksa, Gregory Rafel. Belly down, super, pokračuj. Sprav si nohu. To! Tako je!